Lidi, chtěli byste se přesně takhle naučit editovat? Chceš začít editovat, ale nevíš, jaký software máš použít? Tak mám pro vás dobrou zprávu, protože to jde. Já se jmenuji Fiparo a dneska vás naučím, jak se základně stříhá v DaVinci Resolve. Takže pokud jsi začátečník a hledáš nějakou inspiraci a chceš se naučit stříhat, tak tohle video je přesně pro tebe. Dneska si to nejspíš vezmeme úplně celé od začátku až do konce, protože si to projedeme přes import médií, základní střihy, efekty i export. Takže si tady určitě najdete, co budete chtít, a pokud byste si chtěli vytvořit tady tu skvělou tapetu, kterou tady právě teďka mám, tak mi určitě napište dolů do komentářů, jestli o ní máte zájem, a já vám ukážu, jak jsem na ní přišel. Máte tady takhle invisible, tady ten bar, aby vám to tam nerušilo. Máte tady takovou krásnou základní desku, což pro mě jako technologického nadšence je toto naprosto ideální, a máte tady své vlastní komponenty a grafy. Každopádně už to nebudu zdržovat a rovnou vám ukážu, jak si to stáhnout. Já jsem osobně, jak právě můžete vidět, jsem zvolil Google, ale vy samozřejmě můžete zvolit naprosto jakýkoliv prohlížeč. Napíšeme Black Magic DaVinci Resolve. Klikneme na tady první odkaz a dáme, tady se vám ukáže stránka, co se tam třeba různě vytvářelo, nebo nějaké různé projekty. A ještě něco málo o DaVinci Resolve. DaVinci Resolve, jak už právě můžete vidět, tak je profesionální editor videí. Za mě, pokud si nechcete zvolit DaVinci Resolve a chcete něco jiného, tak právě vpravo nahoře v kartě jsem vám právě dal video, kde jsem srovnával ty nejpopulárnější a nejlepší editor, takže ho určitě doporučuji zhlédnout, a právě jsem říkal, že pro mě je nejlepší DaVinci Resolve, protože má dvě verzi, jednu zdarma a jednu za peníze. Vy, když si právě klikněte teďka na tu zdarma, tak kdybyste se pořádně přečetli, tak jak můžete vidět, ta zdarma verze je naprosto skoro neomezená. Liší se jen v malinkých věcech liší se jen v opravdu málo věcech od té placené verze. A navíc je kompletně zdarma, a to navždy. Takže nejsou tam žádné triály na 3 měsíce, na měsíc, na pár týdnů. Prostě je to kompletně a navždy zdarma. Takže jakmile budete tady, tak kliknete na to, co používáte. Jestli Mac, Linux, Windows ARM, anebo klasický Windows. Pokud berete to zdarma, klikáte na klasický DaVinci Resolve 19, pokud chcete tu placenou, tak tady, což já upřímně na začátek nedoporučuju, protože tam ani skoro nepoznáte rozdíl, tak si můžete zakoupit zde DaVinci Resolve Studio 19. Já jsem osobně mám Windows, takže klikám Windows, ovšem já to nebudu stahovat, protože já už to mám stažené. Vy právě teď nevidíte moje projekty, protože vám to nechci úplně líkovat, ale vy tady nebudete mít zatím nic, vy tady budete mít jenom právě toto. Untitled project. Takže vy si tady vpravo dole kliknete na New Project, pojmenujete si ho nějak, podle toho, co samozřejmě chcete vytvořit, ať v tom máte nějaký systém. Já si to například pojmenuju Test na video a dám tady Create. A teď je ta hlavní část. Otevře se vám naprosto prázdný projekt a vy nevíte, co začkat. Jako první si musíme nastavit ten samotný projekt. Klikneme tady zde na File, Project Settings, a zde je to nejdůležitější. Vyberete si framerate a rozlišení. Já jsem osobně, pokud máte nějaký menší film nebo něco už takového víc jako důležitějšího, nebo jak bych to měl popsat, tak bych si tam dal třeba 24 nebo 30 fps, podle toho, jestli to je právě třeba na nějakou kameru lepší a tak, ale pokud je to klasický let's play, tak to určitě doporučuji na těch 60. Já pro dnešní video právě použiju těch 60, ať je to plynulejší. Zde si nastavíte rozlišení. Buď jak tady je od začátku klasické Full HD, což je naprosto v pohodě, což doporučuji, a nebo si sem samozřejmě můžete dávat vlastní různě, třeba 2560 na 1440, což je 2K, nebo 3840 na 2160, což je 4K. Takže já tady nechávám Full HD a 60 fps. Jinak byste chtěli ještě třeba nějaký krátký short, jak udělat TikTok formát, tak určitě taky dolů napište, budu hrozně moc rád. A taky tam dejte like, pokud se vám video líbí. A já už to nebudu zdržovat a klikáme zde vpravo dole Save. Jak můžete právě vidět, tak se to zatím nic nezměnilo. My tam nejdřív potřebujeme dostat nějaký materiál, aby jsme mohli vůbec začít stříhat. Proto si tady otevřeme na druhém monitoru klasické prostě složky a přetáhneme si tam nějaké video. Já vám tady už rovnou líknu, no i když to není lík, určitě dřív vyjde ten edit, že jsem dělal video teďka na Miguela, jak klačnul 1v2 proti Dublin Thunderu.
Pak vám ještě ukážu trik, jak si to pěkně uspořádat, ale prostě si v tom dělejte pořádek. Nezapomeňte si zorganizovat videa, hudbu, grafiku, držíme přehledně uspořádané, všechno, ať to vypadá pěkně. Teď je to nejdůležitější. Přesouváme se na edit stránku, kde se bude odehrávat většina vašich projektů a bude to tady to nejdůležitější. Tady, jak můžete vidět těmato posuvníkama, si můžete posouvat, jak moc bude vidět ten náhled toho vašeho videa a tady bude všechno to, co se stříhá. Takže já si kliknu tady na tenhle klip a pořád ho držím a dám ho semka. Jak můžete vidět, máme tady ten klip, ale to teďka zatím nic neznamená, jen takové preview, to zatím ani není žádný střih. A teď vás něco naučím. Pokud třeba chce ten klip začít od toho, až bude Miguel nějak, od toho, jak začne třeba fightit, tak prostě se tady nastavím, nebo jak udělá ten jeho ikonický nástup, tak si to můžu dát tady. A teďka je to důležité. Pokud to chcete, nechcete to startovat rovnou od začátku, že byste to prostě takhle přetáhli, chcete to třeba podsud, že tady máte třeba už nějaké outro, pokud je to gaming video, tak pozor, klikněte na písmenko I, to je jako inpoint. A potom si podívejte třeba sem, jo. Tady to oslavujou, jo. A tady už to hádání třeba nechceme vidět, jak se hádá ten protější tým, co prohrál, takže si to takhle posuneme. A dáme teďka písmenko O jako outpoint. Teďka, když tady máme ten inpoint a tady máme ten outpoint a vezmeme si to a přetáhneme to sem, tak to je jen od tam, kam vidíte, že to je odsud rovnou. A nemusíme se s tím už zbytečně párat v editu. Za to, kdybych to prostě... A teďka jak stříhat. Já vám doporučuji si najít nějaké klávesové zkratky a určitě najít něco v nastavení, nebo něco tam bylo, že když prostě dáte S-ko, tak se vám to střihne. Jo, že když takhle prostě jede video, držíte třeba, no prostě jedete sem, jo, S-ko, že tím prostě stříháte. Šipkama se pohybujete po framech, pokud držíte Shift a dáte šipku, tak se pohnete o 1 vteřinu. Takže si takhle můžete urychlit práci. A jak říkám, pokud chcete třeba něco fakt detailního, tak si to můžete takhle v klidu naklikat. A jak se vlastně stříhá? Když si to teda nabindujete na to S a dáte si tady S-ko, tak potom, když dáte třeba backspace, tak to zmizí. A máte to ustřihlé. Jak můžete vidět, je to ustřihlé. A musíte to zpátky posunout sem, že tady nechcete na začátku prostě mít černo. Takže tady na té nule začíná všechno. No ale jako vím, že se vám to teďka nezdá, ale když budete stříhat jako fakt dlouho, tak vám to zabere hrozně moc času. Že musíte pořád takhle jak blbec, backspace, hop, posunout, jak prostě nějaký opice. Proto stačí, když si to samozřejmě označíte, vždycky když s tím klipem jednotlivým chcete něco dělat, tak si musíte označit normálně myší a dáte delete, tak se to smaže, ten klip, ale zároveň to vyplní tu mezeru, takže je to o mnoho rychlejší. Jinak jste si určitě všimli, že když takhle dělám třeba nějaký věci a nepovede se mi to, že omylem dám třeba delete, tak nechci to tady znovu a celý to třeba přestříhávat celý video znovu. Stačí, když dám tlačítko Z, jak vidíte, vrátilo se, takže když to takhle poklikám, hop, tak je to úplně v pohodě, jako předtím. Pokud si chcete udělat nějaký jednoduchý přechod, už jako vygenerovaný připravený jako preset od DaVinci, tak si tady dáte tak si tady nejdřív budete mít nejspíš takhle všechno vyple, tak si tady musíte dát Media Pool Effects. A tady v efektech si klikněte na Video Transition a máte tady několik transitionů. Třeba když chcete, aby se vám to tak jako smooth cutlo, aby to bylo takový plynulý, tak si tady dáme prostě toto, smooth cut, jo, dáme si to sem a teďka tady budete mít toto. Vy si tady vpravo v rohu rozkliknete Inspektor a zde, tady ve videu si to můžete různě zoomovat to video a tak dál. Můžete s ním hýbat nahoru, dolů. A teďka my chceme ale do toho transition a tady mám ten smooth cut, takže když dáme třeba na tolik, tak jak můžete vidět, tak se nám to tady takhle pěkně pronulo. Teď jsem to dal samozřejmě na dlouho, takže to tam vypadá trošku zabugovaně, ale když se nám to takhle, tak víte, že to je celkem hezké. Takže umíte nějak základně stříhat, tady se odehrává všechno video, tady všechno audio. Teď pokud chcete si ale vytvořit nějaké už hodně pokročilejší efekty, tak jste jít dole z editu, překlikněte na Fusion a zde pomocí klávesové zkratky Control Space si můžete přidat z několika efektů a ty následně animovat.
to v dnešním videu už nestihneme, takže pokud byste chtěli nějaký už pokročilejší tutoriál, tak opět mi dejte vědět. Pak je tu color page, zde si můžete profesionálně upravit své videa, jak můžete vidět, tak tady třeba dám saturation, dám ji na 60 a vypadá to hned o malinko líp. Třeba mix detail, to je něco jak v CapCutu sharpen, takže to tady můžete tak pěkně upravovat. Pak je tady kolonka Fairlights, to máte na hudbu, tady ale osobně na začátku bych to vůbec netahal, tady to je opravdu už mnohem složitější. Sám zatím jsem to úplně nepoužíval. Takže pokud něčemu nerozumíte, zopakujte si celé video, až se dostanete právě sem. Jakmile se dostanete do této fáze, tak už umíte stříhat video, umíte si pohrát s různýma věcma. Jako například si tady takhle zvyšovat hlasitost tím, že to takhle zvednete tu waveformu. Pak bych vám chtěla samozřejmě ukázat, jak se třeba upravuje hudba. Jak můžete vidět, tak tady to takhle vypadá klasicky. A když prostě to chcete zvýšit, tak si takhle označíte, máte tady to audio a můžete zvyšovat třeba takto právě, že to takhle, když to necháte třeba takhle, tak to bude hlasitější. A pokud to tak nechcete, tak samozřejmě dáte Ctrl Z. Pokud byste to chtěli, ale nelez tam někam, chtěli byste zkusit nějak manuálně prostě otokat, tak si to můžete pěkně takhle, najedete takhle na tu waveformu a jak vidíte takové dvě šípečky nahoru a dolů, tak je na to kliknete a podržíte a vyjedete nahoru. Vidíte, že je to hlasitější. Takže v dnešním videu jsem vás naučil, jak pracovat na začátku s videem, upravovat různě hudbu a taková základní orientace, takže pokud byste chtěli další tutoriály, právě třeba na to různé animování, anebo takový pokročilejší střih, ať vám ukážu, co je vážně dobré, tak mi určitě dejte vědět. Pokud něčemu třeba nerozumíte, tak se na to video koukněte ještě jednou v klidu a určitě to pochopíte. Když máte svoje video sestříhané, dejme tomu, že tohle je sestříhané, jinak tuto super klávesu, jak vidím celou timelineu, je dám Shift Z a vidím všechno, co je tady sestříháno. Jinak Alt a kolečkem se to přibližuje a oddaluje. Tak si tady, anebo to samozřejmě můžete dělat tady a tady, ale já preferuju ty klávesové zkratky, vážně si to naučte, je to mnohonásobně lepší. Takže jakmile umíte tohle všechno a chcete si to video exportovat, tak kliknete tady na tu raketu, což je Deliver Page a zde to můžete exportovat. Dáte si tady jméno vašeho videa, takže třeba test si tady já dám, vyberete si složku, takže si to třeba hodíte do stažených souborů, pak už jak vidíte, tak tady máte třeba YouTube, ale to já nedoporučuji, protože tam jsou za mě teda špatné presety, takže si tady vyberte ideálně formát MP4 a koukněte se, co má vaše video za formát. Pokud má do H264, tak vyberte H264. Encoder nechte na auto, resolution a framerate nechte tak, jak jste se ho nastavili předtím a preset dejte na kvality, aby to mělo větší kvalitu. Tady to máte, stačí dáte add to render queue a teď už stačí dát ten render all. A teď už stačí dát jen render all. A je to hotovo, celé video se vám renderuje. A to je teďka právě ode mě vše. Teď máte základní přehled o tom, jak stříhat v DaVinci Resolve. Pokud se vám video líbilo, dejte určitě like a odběr a nezapomeňte na zvoneček. Mějte se a těším se na vás příště. Čau čau.